Dobrý den. Probíhá už třetí ročník participativního rozpočtu města Písku. Město Písek vyčlenilo 3 miliony korun na projekty, které můžete přihlašovat vy, občani města Písku. Podívejte se na paropísek.cz, kde už v dnešních dnech najdete první přihlášené projekty. Letošní ročník má dvě důležité změny. První změnou je, že jsme rozšířili katastrální území, kde mohou být projekty realizovány. To znamená, nejen na katastru města Písku, ale i na návazných katastrech mohou být projekty uplatněny a realizovány. Druhou podstatnou změnou je, že projekt musí být do 500 000 korun. To znamená, 500 000 korun na jeden projekt je to maximum, co můžeme využít na projekt. Každý občan může přihlásit až 3 projekty a hlasování probíhá kompletně elektronicky právě přes stránky paropísek.cz. Přihlásit se můžete jednoduše přes elektronickou identitu, přes bankovní identitu. To znamená, už nemusíte nikam chodit kvůli vaší registraci. Proto se podívejte už teď na paropísek.cz a hlasujte pro první projekty.